dvojice Nikola Gogolínová, Kaleop, stáje Preláta, připravuje se Iva Hulíková, Okarina. Budeme skákat něco zkušebně, tak může skákat zkušebně Nikola Gogolínová, připravuje se Iva Hulíková, Okarina. Pochopně jezdci mohou absolvovat zkušebně jakýkoliv skok z kurzu mimo žolíka. A v tuto chvíli má tedy Nikola zvoněno. Třetí startující dvojice Nikola Gogolínová, Kaleop, stáje Preláta. Před Nikolou je v tuto chvíli 8 překážek. A 40 dobrých bodů, čas 45:63. Pro Nikolu z Kaleop průběžně druhá příčka. Další startující Iva Hulíková, Okarina bude